dost, dost! Ha? Děláte si legraci? To myslíte vážně? Výpravčí! Strážní DJ Aram končí! Mír! Porodci. No, ten vlak se mi moc líbil. A já myslím, že to bylo milé. To je úžasné hodnocení. Další, prosím. Tohle je živé televizní vysílání. Představuj si, že si zpíváš ve sprše. Jen před spoustou lidí. Oblečený. Takže vy asi budete pošťák? A jak to víte? Jen tipuju. Jméno? Pet. Pošťák Pet? Takže pošťáku Pete, čím pak nás dnes večer okouzlíte? Chtěl bych zaspívat oblíbenou píseň mé ženy Sáry. Ó, jsem celý napjatý. Takže můžu začít? Proto jste se tak vyfešákoval. Pardon. Ne, to není, to je jiný disk, pardon, malý moment.